Vyšli jsme na nějakou nejbližší možnou horu. Cházíme do vesnice. Jsme 840 metrů nad mořem. Stojva Stojlen, jo? Počeštěný trošku, no. No a tady přicházíme už k prvním domům teda. A jdeme omrknout, jak to tady vypadá. Tak ahojte, já vás vítám u nového videa. Je to asi 4 měsíce, co jsem nevydal ani jedno, čímž se omlouvám své obrovské fanouškovské základně. 165 sledujících teďka, ale bylo jich 166. Já až přijdu na to, který se odhlásil, sundám si čepici. Ať to je takový jako více, to má nějaký trošičku jako štábní kulturu, že jo. No nic, jsme v Norsku. A jsme tady v místním skanzenu, tak jsem si říkal, že natočím aspoň nějaký intro odsaď, protože v Norsku už jsme asi skoro týden, ale tak nějak nebyla příležitost pořád natočit začátek do videa. Tak je to teď. 3 dny jsme byli v Oslu a teď jsme vlastně v Midtre Hovden, což je město, které je strašně malinké, má asi 320 obyvatel. Kdo by sem chtěl jet, tak je dobrý si to předem zjistit, jak moc je to vylidněný, protože my jsme tady s dětma a fakt tady toho moc není. Je tady skanzen, je tady nějaký bazén, dneska jsem chtěl jít do sauny, ale otvírací doba je takové jak noty na buben, takže to není úplně jednoduché. A v Osle jsme byli 3 dny. Město úplně na naše poměry, jak jsme zvyklí, vylidněné. Když to srovnám s Brnem, s Prahou, tak v podstatě v tom městě skoro nikdo nebyl. Byla tam vlastně hrozně málo lidí, což odpovídá tomu, že Norsko má zhruba 4krát větší rozlohu než Česká republika a má necelých 6 milionů obyvatel. Takže ta hustota osídlení tady je fakt vidět hned na první pohled. A je to takový trošku zapadák tady, no. Postel. Ale tak to je úplně pekličko. Tak tady jsme v baráku, kde je i hliněná podlaha, nebo něco na ten způsob. A to si teda asi vůbec nedokážu představit. Tady vlevo máme velké krbové otevřené nějaké kamna. A myslím, je taky postel vedle pece. Stůl a postel dveří. A to teda jako večer si oklepat nohy, no, před tím, než půjdu spát. Dali jsme na rady naší paní domácí a vyšli jsme na nějakou nejbližší možnou horu. Předevčírem jsme kompletně promokli, takže dneska jsem byl chytřejší a oblekl jsem nás všechny do pláštěnek. Ale neprší. Neprší, takže by mohlo teďka začít pršet, protože máme pláštěnky. No a tady zatím, co jsme v Norsku celou dobu, tak je buď před deštěm, nebo prší, a nebo je po dešti.
Vlastně je tady furt škaredě, no. Doma je 30 stupňů, tady máme dneska 10 stupňů. A co je ale plus, tak fakt to tady vypadá jak země Pána prstenů, to je dobrý. Ty panoramata jsou tady fakt krásný. Jakože když vyjdeme doma na Lisou, tak to taky není marný, ale tohle je fakt super. No a já jdu vzít drona a natočím nějaký záběry dronem. Dneska tady končíme, je sobota dopoledne, 11 hodin a do 12 jsme měli před ubytování, takže máme ještě hodinu rezervu. Já to teďka finálně akorát tady procházím, jestli je to v pohodě, jestli jsme tady nic nenechali. Nějaké věci od dětí a hlavně taky nepořádek. Ať je tady po nás čisto, protože to musí být dobrý. My jsme přijeli a bylo to tady krásně vygruntovaný. Fakt dobrý, takže musíme předat úplně stejně. Ať je to cajk, ať si nemyslí o nás, ať si o nás nemyslí, že Češi jsou bordeláři. To by bylo blbý. No, takže nahoře dobrý. Omrkneme to dole. Tady je všecko taky asi dobrý. Asi dobrý. Klimu, respektive topení, jsme taky vypli. No a teď svítí slunko. Teď svítí slunko. Jakože výhled úplně neskutečný. Akorát celých 5 dnů, jo. Toto je úplně nestandardní, jo. Svítí sluníčko. To jsme tady celých 5 dnů neviděli. Výhledy monumentální, ale když vám celou dobu prší, 5 dnů nám s přestávkama pršelo. A znovu říkám, před deštěm prší nebo po dešti. Tady nic jiného není prostě. No a teď, když odjíždíme, tak to vypadá, že vysvítává sluníčko. Nenaděláme nic, no. Ale jako tohle posazení, musím říct, že to je fakt prima. S tímhle epickým výhledem z Pána prstenů. Pěkný, fakt. No, takže my se teďka akorát tady sunem do auta. Naše karavela je úplně plná. Opět. Mám pocit, že toho jídla vůbec neubylo. To už je nachystaná, zbytek rodiny se usazuje pohodlně do vozu. A my teďka jedeme do Bergenu, se přesouváme. Waze ukazuje, že to je 3,75 hodiny, 230 km. Tak jsem zvědavý, jak to zvládnem. Protože navigace píše, že je tam přívoz na cestě, takže asi půjdeme za nějakým malým trajektem, mostem. Úplně nevím, prostě jsem to nechal tak nějak jako plynout, že to nějak dopadne. Nikam nepospícháme a stačí, když tam přijedeme večer, máme tam zaplacené ubytování normálně přes Booking. Dneska máme poslední den tady v Bergenu a zítra ráno už vyjíždíme směrem k domovu. Takže jsme toho využili a vyjeli jsme místní zubačkou, takovou jakousi hromadnou horskou městskou dopravou nahoru. A já tady stojím na vyhlídce nad Bergenem a je to překrásné. Já se teďka otočím, abyste viděli, jak to tady vypadá. A je tady nějaký náznak slunka, tak pojďme se na to podívat, protože tohle je fakt super. To panorama je úžasné. Takže za mnou jde vidět v podstatě celý Bergen. A abych taky něco řekl k tomu Bergenu samotnému, k městu, tak Bergen
je samozřejmě historické město. Jsou tu koloniální domy, ty bych chtěl ještě natočit. Žije tady 290 000 lidí. Velikostně to je asi jak Ostrava. Nicméně, já když jsem zadal Bergen do chatu GPT, tak samozřejmě krom počtu obyvatel mi řekl, když jsem ho požádal o to, ať mi připodobní to město k nějakému našemu, tak v podstatě říkal, že ekvivalent takového města u nás není. Což je logické, protože samozřejmě je to přístavní město, to jde vidět právě na té krásné vyhlídce a na tom panoramatu za námi. Nicméně je to kombinace nějakých našich jako měst, pokud bychom hledali souvislost nebo podobnost. A je to spíš jak Mariánské Lázně, velikostí Ostrava, historické centrum jak Olomouci a je to dané tím, že samozřejmě z jedné strany jsou hory a z druhé strany je přístav. Takže to město se jako v podstatě nemá kam rozpínat. Velice příjemné v Bergenu je letiště, to je strašně malinké a tím, jak je těch norů málo, protože nevím, jestli jsem to už někde říkal, ale v podstatě rozlohou je Norsko 4krát větší než Česká republika, ale žije tady jenom 5,6 milionů lidí. Tak tím, jak je to prostě málo osídlené, tak samozřejmě ta koncentrace lidí tady je mnohem menší a tím může být i to letiště menší, což bylo hrozně příjemný. No. Takže obrovská radost, že neprší, radost, že trošičku aspoň je to náznak slunka a my si tady můžeme užít vyhlídku. Takovou krásnou. A dneska bych ještě chtěl, ať stihneme historické centrum, protože jsou tam krásné koloniální domy. Hned vlastně v tom místě, kde my bydlíme, tak máme takové sousedy, které rekonstruují dům, jmenuje se ta paní Hilga. Hilga nebo Hilda? Asi Hilda, tak jedno z toho, no je to dost podobný. Tak mi snad odpustí, pokud tohle video uvidím. No a rekonstruuje dům a ten dům je z roku 1890 právě. Je to už 3. generace, nebo možná 4., která tam žije a ten dům je přesně v tom koloniálním stylu, jak je tady zbytek těch domů. A důležitá taková věc ještě je, že ty památky nebo ty staré domy jsou tady o to vzácnější, protože Bergen 2krát nebo 3krát po sobě vlastně za celou dobu vyhořel, takže spousta domů lehlo popelem. No. Takže to je odsud vše. No a zase se uvidíme za chvíli. My jsme využili krásného počasí a v Norsku je to co říct, když je takové počasí, protože to je po 10 dnech vidíme poprvé slunko. Máme za sebou horský výlet zubačkou nahoru, dolů jsme se šli po svých, bylo to asi 3 kilometry a je 6 večer, tady se stmívá poměrně později a chtěli jsme využít toho hezkého počasí a jít se pojat do přístavu. Ten přístav, který je přede mnou a za mnou jdou vidět historické budovy, tak ta část se jmenuje Bryggen a je známá už od 14. století, protože mezi 14. a 16. stoletím to bylo hlavní obchodní centrum. Ty historické domy už několikrát za tu dobu vyhořely a vždycky byly znovu postaveny. Takže vlastně těžko říct, můžeme se zeptat AI. Teď tady autobus dře pneumatiku, je mi toho úplně líto, jakožto motorista. No, můžeme se zeptat AI, kdy nebo kolikrát vlastně byly postavené, nebo jak vlastně jsou staré ty domy. Otázka, jestli to někdo ví. Nicméně, tohle je ta nejhezčí část, což musím potvrdit. Odsud je výhled do přístavu a je tady krásná procházka historickou částí
A je třeba i zajímavý, kameraman může otočit, že i dům, který se rekonstruuje, tak nemá plachtu Wienerberger nebo nějakou prostě jinou stavební firmu, ale je na něm vyobrazen vizuál toho domu, což je fajn a nekazí to ten dojem z toho historického centra. No a my si to teďka půjdeme projít, za náma je hrad, na který se ještě podíváme a tak nějak to prostě tady projdeme, natočíme ty hezké části a užijeme si poslední den, protože zítra jdem co? Zítra jdem domů. Tady jsme na procházce dole ve městě a chtěl jsem natočit McDonald, protože to je asi jako první netradiční McDonald, co vidím v této podobě. No a když se podíváte, tak člověk musí sám uznat, že takový McDonald u nás fakt není. Zkusíme toho mrknout vevnitř, že si mě s tou kamerou nevyhodí. No, tak pojďme se podívat. Tady už je to normál. My jsme zastavili na asi jedné z posledních takových pěkných vyhlídek v Norsku. A ta vyhlídka se nachází zhruba na půl cesty mezi Bergenem a Larvikem. Je tady několik odpočinkových zón, jsou tady zase domy v koloniálním stylu, ty se nachází za mnou. Jsou tamhle. A je to takový ten jejich tradiční norský styl. A vedle mě tady je sauna. Přesně ta norská sauna, do které jsem chtěl jít a nebyl jsem v ní ani jednou, protože otvírací doby byly takové celkem jako na pendrek. No a výjimečně máme teda v Norsku zase hezké počasí a sluníčko, tak je fajn, že to Norsko se s náma aspoň příjemně loučí, že to není deštěm a větrem a zimou. No a jak vidíte, tak za mnou jsou překrásná panoramata. A tam nahoře úplně máme i sníh. No. Normálně bych tu pustil drona, ale tím, že nestíháme, tak se budu muset smířit jenom s tímhle. A jelikož to je asi jedno z posledních hezkých míst, tak a teď už nás čeká jenom cesta, dálnice a pak ještě 4 hodiny vlastně trajektu z Larviku do Hirtshal zpátky. No a pak to bude to dálniční utrpení. Tak bych toho využil a tady se s váma rozloučil. Kdo dokoukal až sem, tak vám děkuju. Doufám, že se vám video líbilo. No a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se moc fajn, tak čau.